Hezký den přeju všem divákům kanálu HD+. Je tu další cestovatelská půlhodinka s magazínem Travel Journal. Věřili byste tomu, že existuje země, v níž k tomu, abyste si zalili šálek čaje nebo kávy, stačí pootočit vodovodním kohoutkem? No a co kdybych dodala, že na tom samém místě nemusí tamní obyvatelé v zimě odklízet sníh z chodníků, protože odtává sám. Tuhle zemi nenajdete v pohádkách. Stačí, abyste se vydali do severní části Atlantického oceánu, kde leží Island. Právě o něm si totiž dnes budeme povídat. A člověkem, který nám tuhle zemi představí, je geograf a fotograf Pavel Svoboda. Dobrý den, vítám vás tady u nás. Dobrý den. Tak kolikrát vy už jste se na Island vypravil? Já jsem Island navštívil dvakrát a v podstatě jsem tam celkově strávil 7 měsíců. Objel jste ho několikrát kolem dokola? Ano, já jsem Island vlastně se mi podařilo objet 3x a 3,5x dokonce, když se mi vlastně podařilo ho objet v zimě, na jaře i v létě. On Island tak trošku mate nebo klame svým názvem, protože v angličtině se Island jmenuje Iceland, což by odkazovalo k tomu, že to je země sněhu a ledu. Pravdou je, že je tam tedy největší evropský ledovec, ale ono tak trošku pod Islandem, to vře? Ano, Island vlastně je charakteristický svou vysokou, podle mě až extrémní vulkanickou činností, která je způsobena jeho polohou na vlastně riftovém rozhraní, kde leží na okraji euroazijské a americké litosférické desky. A vlastně pod Islandem se ještě nachází taková geologická anomálie, což je vlastně jakoby vypoulenina zemského pláště, který tu danou vulkanickou činnost ještě zvyšuje. Takže Island doopravdy vře. Soptí to tam, je tam kolik asi tak zhruba sopek, jak si to můžeme představit? No, jestli můžu, ono se o Islandu říká, že to je země ohně a ledu, ale to není opravdu pravda. Led tam je, vlastně Island pokrývá více než 10% plochy pokrývají ledovce. Nicméně erupce sopky i v dnešní době zůstává pro Islanďany i pro turisty značnou atrakcí. Vlastně ten oheň tam není každý den. No a k tomu počtu je trochu těžké určit, jaká sopka je aktivní, ale dá se říct, že tam nachází okolo 30, 40 až 50 sopek aktivních. Vy tedy studujete geografii, takže tipuju, že právě Island je pro geografii docela takovým rájem. Ano, to samozřejmě, to máte pravdu. Mohl byste popsat vaši první cestu? Vlastně Island pro mě byl takovým dětským snem. Já už jsem jako dítě sbíral kameny a od jednoho pána jsem dostal několik lávových kamínků a vlastně od té doby jsem snil se na ten Island jednou podívat. No, v podstatě jsme se tam vydali v roce 2008 v létě. Byla to taková klasická studentská cesta, kdy jsme neměli moc peněz. Strávili jsme tam měsíc a v podstatě jsme objeli celý Island kolem dokola a viděli jsme ty největší zajímavosti, které Island nabízí. Vy jste říkala, že jste tam jeli jako student, ale přesto jste tedy objel Island kolem dokola, takže jste se tam pronajeli nějaké auto, nebo jak jste se tam pohybovali? No, právě pronájem auta je mimo finanční možnosti studenta i vlastně běžného mladého člověka, takže my jsme tam stopovali. Tam v podstatě na Islandu neexistuje běžná doprava, veřejná doprava jako u nás. Autobusy by tam neměly pro koho jezdit, v létě tam jezdí několik autobusů jako turistické linky po těch největších atrakcích, ale i to je značně drahé, takže my jsme se rozhodli Island projet stopem. Jak to funguje? Zastavují Islanďané nebo vám možná zastavovali spíš turisté? No, tam je to specificky, že vlastně jsme navštívili Island v létě. Většina turistů se vydá na Island během krátkého arktického léta, vlastně během července nebo srpna, kdy je na Islandu opravdu hodně turistů. Takže je to doba, kdy tam je velký provoz a tím pádem jsme se vlastně všude dostali, kde jsme potřebovali. Počkejte, já vám do toho skočím. Tomuhle říkáte velký provoz, tady takhle zrovna, širá prázdná silnice. Tady zrovna čekáme na auto, no. Ono velký provoz, je potřeba si uvědomit, kde se pohybujeme. Island je větší jak Česká republika a o třetinu nebo o čtvrtinu zhruba plošně, a že je tam pouze 300 000 obyvatel. Takže tam už to zalidnění je opravdu minimální a spousta oblastí, třeba jako tohle, je naprosto pustina. Takže i v létě, kdy tam je velké množství turistů, tak ty auto prostě na spoustu míst vůbec nejezdí a provoz tam není vůbec takový, jaký známe z Evropy tady. Jaký je váš rekord? Jak dlouho jste čekali na první auto, které vám zastavilo? No, tak ten pozitivní rekord je, že nás několikrát vezlo hnedka první auto. To je samozřejmě výborný, ale ten negativní, na druhou stranu, tak mám, několikrát jsme čekali třeba 2 hodiny,
A jednou já teda jsem v zimě sám čekal 4 hodiny, což teda už bylo opravdu silný zážitek. Tak v zimě bych tady stopovat u islandské silnice opravdu nechtěla. Takhle v létě to vypadá docela příjemně. Tady vidíme, že máte dokonce i krátké kalhoty. Takže je vidět, že vy jste se tady vydali právě na Island takhle v létě. Navštívili jste ho, ale potom i v zimě, jsem pochopila. Já jsem vlastně, moje druhá cesta byla delší, to jsem tam měl na půl roku, kdy jsem vlastně přijel uprostřed polární zimy, hnedka po Silvestru jsem odjížděl z Česka, takže jsem tam byl od prosince do června, takže jsem viděl postupně vývoj, jak se tam mění, jak krajina, tak počasí. Jaká je islandská zima v porovnání s tou naší? No, samozřejmě je drsnější. Není, vlastně na Islandu nedosahují teploty extrémně nízkých hodnot, ale pro Island je typický vlastně silný vítr, déšť a sněhové bouře. A to ještě vše umocněno tou polární nocí, kdy vlastně ve vrcholu zimy je světlo pouhé 3 hodiny až 3,5 hodiny denně. Nepadne tam na člověka taková trošku depresivní nálada, když vlastně není žádné sluníčko, žádné světlo? Já jsem se právě hrozně toho taky bál, všichni mě do toho strašili, že tam přijedu, budu tam sám a teď ještě bude ta polární noc. Ale v podstatě mě se tam líbilo, protože než mi začala škola, tak jsem si mohl přispat, vyrazil jsem v 11 ven, fotil jsem akorát východ slunce a vlastně 3, 3,5 hodiny bylo úplně nádherné světlo, kde je slunce nízko nad obzorem a než jsem se vrátil domů, přecházel zase do západu, takže mi se to poměrně líbilo. Když si člověk představí tady tyhle severské končiny, tak se asi letkomu vybaví také polární záře. Můžeme vidět polární záře i na Islandu? Samozřejmě, Island je, tady právě vidíme, Island je výborná destinace pro pozorování polární záře. Nicméně já jsem sám pro sebe polární záři přejmenoval na něco jako přízrak, protože ono to není zase tak vůbec jednoduchý. Když se vyskytuje často, tak ono se může vyskytovat během celé noci. Je to jev, který se vyskytuje jenom na jednom místě, často se mění a ukáže se třeba na 5, 10, 15 minut a zase zmizí. To je potřeba si uvědomit, že třeba minus 10, 15 stupňů fouká vítr, takže čekat na tu polární záři není zas tak někdy příjemný. Ale potom, když se ukáže, tak je to příjemná odměna. Je to, řekněme, i turisticky zajímavé se vydat na Island v zimě, nebo byste spíš doporučil to nechat na to léto, kdy je tam tady to krátké arktické léto právě? No, mně se zima líbila možná víc než léto. Nicméně pro ty lidi, kteří by se chtěli vydat na Island, tak bych možná doporučil jaro, kde vlastně ještě než začne ta turistická sezóna, tak jak pronájem automobilů, tak ubytování je levnější, nikde nejsou turisti, většina cest už je sjízdná, sníh roztál a budu si to užívat víceméně o samotě. Takže to jaro si myslím květen, ideální doba na návštěvu. No tak musíme si tady dát pozor, abychom vychytali opravdu ten správný čas, protože všichni si určitě pamatujeme loňskou krizi, kdy na Islandu začala soptit tady ta jejich známá sopka. Teď se pokusím to správně vyslovit, Eyjafjallajökull. Doufám, že to bylo aspoň pokusně dobře. Ano. Vy jste tam byl zrovna v tu dobu, kdy ta sopka soptila? Ano, byl. Tak pro nás to samozřejmě byla taky senzace. Studovat vulkanologii s tím, že vám 100 km od univerzity vlastně dojde k erupci vulkánu, bylo něco úžasného. Nicméně jsem byl přímo na místě, ale měl jsem hroznou smůlu, co se týče přímo pozorování toho vulkánu, protože nebylo to zase tak jednoduché se tam dostat. Celá ta oblast byla nejdřív zavřená a dalo se dostat, tak to vidíme tady na fotce, vlastně do toho údolí, kde je Thorsmog a vlastně dalo se to pozorovat na erupce z 10-15 km. A my jsme pak právě se vydali na tu zmíněnou cestu zimní okolo Islandu a mezi tím oni právě tu oblast otevřeli a stala se z toho obrovská turistická atrakce, kdy vlastně davy turistů proudili přímo k té samotné lávové fontáně, kde ta láva tryskala přímo ze země. No a až jsme se vrátili, jsme tam samozřejmě hnedka vyrazili, ale to jsme měli neuvěřitelnou smůlu, že vlastně to byl docela náročný, asi 6-hodinový výšlap, asi převýšení 11 metrů do kopce v zimě, přišli jsme tam a ta erupce zrovna skončila. No tak celý svět se zaradoval a vy jste tady posmutnili, protože už vám vlastně skončilo celé to představení, celé to divadlo. No, jestli můžu v podstatě. To byla vlastně ta první erupce a vlastně ta skončila, to byla ta turistická a pak došlo k té erupci pod ledovcem, kterou my už máme spojenou s tím problémy, jako bylo to omezení dopravy. A to už vlastně turistická nebyla, protože tam nebylo co vidět a hlavně to byla opravdu nedostupná oblast pod ledovcem. Jak to vnímali sami Islanďané, že de facto o téhle zemi, o které se za stolik nemluví v médiích, že najednou o ní mluvil celý svět, asi se tam pokoušeli sjíždět velké novinářské štáby? Tak já si myslím, že Island se na tu popularitu už trochu zvykl během roku 2008 a dříve, kdy ho zasáhla ekonomická krize a on se vlastně přiblížil k bankrotu, takže on už vlastně jakoby v mediálním nějakým měřítku byl. Nicméně pro Islanďany
leč vlastně celá jejich historie protkána symbiózou s vulkanickými erupcemi, tak i tak pro ně to byla událost, i když se jednalo vlastně v tom odborném hledisku o velmi malou erupci. Vlastně vulkanologové mají stupnice až do 8 a tahle v tom nejsilnějším stádiu dosahovala pouze 3 a potom to byla 2, takže to byla poměrně slabá erupce, ale i pro ně to byla událost, protože k erupci tam nedochází samozřejmě každý den. Tak vy jste nám tady přinesl také takové dva, já bych řekla v uvozovkách, suvenýry, pro vás to jsou určitě velmi hodnotné kousky. Mohl byste nám je tady představit? No, to jsou vlastně typická láva, pórovitá, a vlastně to, co držím v ruce já, tak je právě z té erupce, co byla v lednu. V dubnu 2010, takže to je vlastně asi dnešním dní asi půl roku stará láva. To, co máte vy, to je starší kousek, to je asi 10 000 let stará láva, to je z okraje Reykjavíku. Takže vlastně vy hnedka za hlavním městem máte možnost vidět takovýhle krásný útvary. A to si takhle každý turista, návštěvník Islandu, může přivést kousek lávy domů na památku? No, v podstatě si myslím, že se dováží snad každý, je to opravdu dobrý suvenýr. Vy jste určitě tedy hlavní město Islandu, Reykjavík, taky navštívil. Ono se může pyšnit několika turistickými dny se svojí polohou 64 stupňů severní šířky, tedy je to nejseverněji položené hlavní město světa. Co se týče Evropy, tak vlastně je nejzápadnější. Ale co jsem si pročítala statistiky, tak prý také patří k nejdeštivějším. Prší tam až 210 dní v roce. Takže tady vidíme tedy krásnou fotku, kdy zrovna asi nad Reykjavíkem vykouklo sluníčko, ale jinak nejspíš tedy do Reykjavíku vždycky s pláštěnkou. No, to mě překvapuje tato statistika, protože nejdeštivější místa Islandu se nacházejí sice na jihu, ale v centrální části Islandu. V Reykjavíku samozřejmě prší často, hlavně na tom jaře. Během zimy často sněží, ale najdeme i vlastně dekády, klidně 5, 7, 10 dní čistého slunečního počasí. Jinak to počasí vlastně zmítá celým Islandem a je to vlastně taková islandská charakteristika, déšť, vítr. A asi je to téma hodně k hovoru, počasí? Samozřejmě, počasí na Islandu má své specifika, jak jsem říkal, neustálý silný vítr, vlastně od oceánu fouká silný vítr. Na Islandu nejsou skoro žádný stromy, když přirozeně by tam stromy měly být, poměrně jako třeba jako u nás, trochu méně jako u nás, ale už v době vikingů vlastně oni většinu stromů vykáceli, dneska už je asi pouze 3% Islandu zalesněno. A takže ten vítr se nemá kde zarazit, takže on ještě nabírá, tady máme ještě tu erupci, on nabírá docela vysokých hodnot, často jsou větrný bouře, k tomu déšť, sníh. Takže možná na takovou prázdninovou cestu ideální, protože člověk si zažije něco, co třeba během roku tady ho nepotká, ale jinak tedy je Island příjemné místo k životu? No, v podstatě mně se tam líbilo a Islanděni si vlastně na tohle nehostinný prostředí zvykli, dokázali tam vybudovat společnost, která prosperuje. Vlastně i dneska po krizi bychom jim mohli závidět tu životní úroveň, jakou mají. Naučili se s tím žít a žijí tam asi rádi, si myslím. Oni si právě asi, myslím si, jak si žili dlouho, možná nad poměry nebo v tím vysokým standardem, tak si zvykli na příjemný životní styl. Jak se Islanděné potom s tou finanční krizí vyrovnali? Je tam do dneška nějaký pozůstatek té krize nebo se vrátili k té původní životní úrovni? V podstatě já jsem tam neviděl žádný zhoršení. Když jsem měl možnost mluvit s Islanděnama, tak nějak si nestěžovali. Jako spíš to bylo taková, byli naštvaní na ty politiky a na ty lidi, co tu krizi více mě způsobili, ale běžní občané Islandu si nadále žijí poměrně spokojeně. Já jsem četla takovou zajímavost, že nějaký vypočítavec dokonce umístil Island na internetovou aukci, kde dal vyvolávací cenu asi 99 eurocentů, přičemž za chvíli se cena Islandu tedy vyšplhala až na nějakých 10 milionů dolarů. Vždycky Island býval pro české turisty velmi drahou destinací, takže nebylo jednoduché jednak sehnat letenku, potom i tedy pohybovat se po Islandu, zaplatit ubytování, dopravu. Jak je to dnes? Je to po té finanční krizi trošku levnější? V podstatě k čemu došlo? Islandská koruna klesla, takže ten její kurz je pro nás výhodnější. Výrazně slevnily potraviny, kde vlastně při rozumném nakupování se můžeme dostat na ceny jako u nás. Nicméně na Islandu zůstávají hrozně drahé služby. Takže vlastně pro toho turistu, který by chtěl ty služby využívat, leč ty ceny jsou příjemnější, je to země levnější, tak je to pořád drahá destinace. Přesto tedy dá se ušetřit možná i po vašem vzoru, jednak jste třeba stopovali, anebo co se týče ubytování, dá se tam spát v přírodě, kempovat? No samozřejmě, většinou jsme spávali ve stanu. Vlastně Island má liberální politiku v tomhle, že není zakázáno oficiálně nikde stanování. Teda mimo chráněné
oblasti, jako jsou třeba národní parky nebo nějaké velké velkoplošné chráněné rezervace. Nicméně bylo by potřeba se vždycky zeptat majitele toho pozemku, většinou farmáře, což je nemožné v Islandu, protože za první nevím, kdo to je a může bydlet 50-100 km daleko někde od farmy. Ale nikdy jsem neměl žádný problém a stanovali jsme víceméně pořád všude. Jak vás přijali Islanďané? Někdy se tak trošku o těch severských národech říká, že jsou chladnější, že než si člověka pustí k tělu, že to trvá déle. Samozřejmě, Islanděni jsou takový svérázní. Mě překvapilo, že za to půl roku jsem si ani nevybudoval žádný blížší kamarádský vztah s nějakým Islanďanem. V podstatě jsem měl kamarády jenom z řad ostatních mezinárodních studentů. Ale co jsem měl zkušenosti, kontakt s Islanděny, tak jsou, jak se říká, na první pohled trochu chladní, ale potom později se vlastně rozmluví a hrozně rádi vám pomůžou, jsou hrozně ochotní, nezištní, výborní lidé. Slyšela jsem, že mezi Islanďany je jednou z takových nejoblíbenějších kratochvílí koupání v termálních bazénech. A prý se tam docela dobře navazují nová přátelství, nové vztahy. Spousta lidí tam třeba chodí právě na rande a podobně. No tak jestli je pro Island něco, nebo pro islandskou společnost něco charakteristické, tak jsou to určitě tyhle termální bazény. Já jsem to říkal kamarádům, že to je něco u nás jako hospoda. My chodíme do hospody si promluvit s přáteli, odreagovat se, tak oni přesně takhle chodí do těch termálních bazénů. Tam vlastně každá vesnice má svůj termální bazén. Jsou to venkovní bazény, normálně plavecký, třeba 20 metrů dlouhý bazén, a právě ta specialita je v tom, že mají ještě několik, třeba 2, 3, 4, 5 metrů v průměru, taky bazénky, výřivky, kde se vlastně i horká voda, tam se člověk jen tak naloží a povídá si. Jaká je zhruba tak teplota té horké vody? No tak právě tam je několik, a začíná to od 38 stupňů, často je to tak po 2-3 stupních odstupňovaný, třeba do 42, ale 42 už je pro mě hodně. Některý mají třeba 45, ale to už Islanďan nezvládá. Když je tady v okolí ten okolní vzduch, pokud má třeba 0 stupňů Celsia, tak asi to musí být hodně příjemné se tam takhle ráchat lebedici v té horké vodě. Je to úžasný a hlavně třeba, jak vidíme tady na obrázku, tak se dají najít přírodní horký prameny, že nejsou svedený z vrtů ve městech, tak to je potom absolutní paráda. Mohl byste tedy vy jako geograf, geolog potvrdit to, co jsem tady říkala na začátku, že skutečně si můžou v islandských domácnostech zalévat čaj nebo kávu vodou z vodovodního kohoutku? Je opravdu tak horká? No, to je přijde trochu nadsázka, samozřejmě, možná by to šlo, ale spíš ne. Spíš můžu potvrdit to vytápění těch chodníků v Reykjavíku na hlavní třídě na Laugavegur, to opravdu funguje. Že i když sněží, nebo naopak ten sníh právě taje, všude je taková ta břečka na chodníkách, tak tyhle chodníky jsou krásně suchý a schnou. Mají to tady Islanďané opravdu hezky vymyšlené. Vůbec využívat tu geotermální energii je asi pro ně hodně výhodné. Možná to i přispělo k tomu vysokému standardu, který na Islandu byl, na který si Islanďané snadno zvykli. Prý tam tedy tou horkou geotermální vodou vytápí skoro všechny domy. To je pravda, vlastně třeba celý Reykjavík je vytápěn jako z horké vody ze země. Vlastně tím pádem je topení zadarmo, což bylo výborný pro mě třeba, že už se to nepřičítá k nájmu. Nicméně oni to využívají na výrobu energie, geotermální elektrárny. A dnes už to trochu upadá, ale dříve vlastně pěstovali zeleninu ze země vytápěnými skleníky. To dneska se dají ještě někde objevit nějaké funkční. A asi to je skvělé i pro přírodu, protože tam vlastně nejsou žádné třeba uhelné elektrárny, jaderné elektrárny, protože všechno se dá vytápět ekologicky čistě. Možná i díky tomu je Island jednou z nejčistších zemí světa, jak se to tak říká. To určitě, vlastně to vzduší tam je extrémně čistý, protože tam neexistují žádný zdroje znečištění mimo té dopravy, která je soustředěna stejně na tu špičku v létě. A to určitě souhlasí. No a co tedy ty sopky, když soptí, nejde tam nějaký syrovodík do ovzduší, nezapáchá to třeba někde v Reykjavíku? Tak syrovodík uniká ze země jako přirozeně, to je přirozený vlastně pozvulkanický proces, kdy vlastně často máme ty bahenní sopky různý, mofety, solfatary, takže vlastně z toho uniká syrovodík, to smrdí, ale to je jenom lokální znečištění. No při erupcích uniká hlavně oxid uhličitý, ale tak to je přirozený přírodní proces, to se nedá nějak soudit. Teď mě ještě napadlo, abych se vrátila k té geotermální energii, kterou si tady Islanďané vytápí své domácnosti, tak prý jsou hodně zhýčkaní a jak mají to teplo levné, tak mývají doma hrozně přetopeno. Měl jste možnost se podívat do nějaké islandské domácnosti? Tak to jsem bohužel neměl. Nebo měl teda, ale v létě a to se netopilo už. Takže vám nedokážu odpovědět. Dobře, ale tak když jste nebyl doma, tak možná jste aspoň zašel do nějaké restaurace na nějaké typické islandské speciality? No to jsem v rámci finančních možností taky si nemohl dopřát, ale měli jsme, navštívil jsem takový vlastně večer pořádaný pro
dne islandské obyvatele nebo návštěvníky, kde vlastně se dali ochutnat všechny ty tradiční islandské speciality. Takže co z nich vás zaujalo? No, tam byly opravdu zajímavé věci. Taková klasika islandská je vařená ovčí hlava. No, typická věc je vlastně naložený žraločí tuk, který se pije s islandskou pálenkou brennevínem s kmínovicí. No a pak různé krvavé tlačenky. Vlastně spočívá to v tom, že ve zpracování masa tam nejčastěji chovají ovce, takže ta ovce se zpracovala celá. Jako u nás jsou zabíječky, tak tam takhle vlastně tradičně měli naučený využívat úplně všechno z té ovce. Nicméně já si myslím, že moderní Islanděni už si možná dají tu vařenou hlavu, ale ty krvavé pudinky a tlačenky už jsou spíš takhle jako atrakce pro turisty. Já tady každopádně nevím, jestli se teď našim divákům zbíhají sliny po té, co jste tady vyjmenoval. Já jsem slyšela právě o té ovčí hlavě, která se jí zastudena, anebo dokonce o kvašeném žralokovi. Tak toho jste třeba taky vyzkoušel? To jsem vyzkoušel. A on ku podivu je lepší než ta pálenka. On stopí dohromady. Co můžeme představit třeba jako tekilu. Myslím, že citronu máme žraloka a zapíjí se tou tradiční islandskou pálenku. A právě ta pálenka mě pak přišla, že je to, co tomu dává tu nepřirozenou až nechutnou chuť. Že ten žralok se v podstatě dá přirovnat, je to jako vepřový tuk, jako sádlo, jako šparek. Mě trochu zapáchá. Tak raději pryč od tohohle tématu. Já si jinak myslím, že to, co jsme z vašeho vyprávění teď postřehli, je, že na Islandu se žije velmi příjemně, je to krásná země s nesmírně zajímavou, bohatou přírodou. Ale co tedy Islandianům tak trošku nezávidím, to je jejich telefonní seznam. Protože co jsem si našla, tak v islandštině, nebo obyvatelé Islandu, prý nemají příjmení. Takže v telefonním seznamu se vyhledává velmi těžko, protože oni to mají prý řazené podle křestních jmen. Tak, to nevím, ale třeba já bych si na telefonní služby mohl jenom pochválit. Jako studenti jsme dostali islandské SIM karty, my jsme telefonováni zdarma celého půl roku, takže. Ale nevím, s tím seznamem nevím. No s tím příjmením, oni mají příjmení samozřejmě, jenomže dostávají ho vlastně po otci, s tím, že se tam přidává buď son nebo dotyr, jak to takhle je. Takže to příjmení jako vzniká, oni mají křestní jméno a příjmení. Ale pokud se někdo jmenuje něčí tatínek Olaf, tak příjmení je Olafson, no. A potom je tam neskutečné množství Olafsonů. No, ono se to pak zase přehodí, takže dá se naopak zpětně dohledat docela dlouho, kdo je jako čí příbuzný a tak. A oni se tam hlavně všichni znají. Tam. Oni jsou hlavně všichni tam příbuzní. Na půl asi trochu. A jak jste se tedy popasoval s islandštinou? Já jsem se v podstatě nenaučil vůbec nic, nebo minimálně. Školu jsem měl v angličtině, ale jako vlastně ve všech severských zemích zvykem, tak všichni ovládají perfektní angličtinu, takže když už bych měl možnost se fakt s někým mluvit, tak bych stejně neměl proč, protože všichni mluví perfektně anglicky, no, takže jsem se naučil pár zásad. No, skoro nic vlastně. Napadají vás nějaká slova, které třeba z islandštiny pocházejí? Já myslím, že jedním z nich může být třeba gejzír. Přesně tak, gejzír pochází z islandštiny. Nějaké další, vzpomenete si? No třeba z té geologické stránky. Možná se geologické, tak nás trošku třeba poučte. Třeba sandur, což jsou písky, jsou takové výplavové písky pod ledovcem, tak to třeba přijatý z islandštiny, ale jinak ten gejzír je taková klasika. Tak teď se tady pojďme ještě vrátit k tomu vašemu cestování. Pokud by nás teď sledoval někdo, kdo se na Island chystá, tak jaké přírodní zajímavosti by rozhodně neměl vynechat? Tak právě Island je specifický tím, že vlastně na relativně malém prostoru nabízí hrozně různorodé přírodní atrakce. Tam vlastně není moment, kdyby člověk jel a nic tam nebylo. Furt se něco skoro děje. Právě proto mě tam bavilo i stopovat, že často člověk stopuje, jak jste říkala, v krásné čisté přírodě. A někdy ani nevadí, že to auto nejede, že člověk má čas fotit, chvilku se podívá okolo. Jinak, co se dá říct? Sopečná krajina sama o sobě. Tam jsou několik druhů vlastně. Je to přes ty černé pouště sopečné, přes pak jsou barevné horniny. Třeba jsou duhové hory, Landmanna Lugar. Neuvěřitelná kombinace barev hornin. Žlutá, oranžová, červená. Pak to jsou všechny ty jakoby vulkanické projevy, jako jsou ty bahenní sopky, gejzír, horký prameny. No, pak se dostaneme k ledovcům, několik velkých ledovců, takže ledovcové laguny. No, to jsem vlastně vyjmenoval ty vlastně geologicky mladší oblasti a pak ty starší, co jsou ty východní a západní fjordy, kde vlastně nabízí úplně jiný reliéf, úplně jiné vlastnosti. Jsou to hluboké fjordy, jako jsou třeba v Norsku, tady zrovna máme obrázek z fjordů. Velmi řídce osídlené oblasti, tam pouze několik vesniček, vždycky rybářských.
a pro turistiku pěší úplně výborné oblasti, kam moc turistů nezavítá. Tady z vašich fotek to působí velmi příjemně, to znamená, že i to počasí, když ukáže tu svoji vlídnou tvář, tak tam může být asi opravdu hezky a docela i teplo. Jo, no teplo, dostaneme se třeba na 20 stupňů, ale jak je člověk promrzlej, tak už si to pak ani neuvědomí, že třeba 15 stupňů člověk chodí v tričku, v kartě a secha je úplně, má to posunuté všechno, že to není. Ta vaše první cesta na Island trvala měsíc, druhá až půl roku, tak kdyby teď si někdo chtěl vzít dovolenou a strávit ji na Islandu a aby skutečně se podíval všude možně na různé zajímavosti, samozřejmě, že by se tam dali strávit dva roky, ale kolik tak minimálně dní si myslíte, že je dobré Islandu věnovat? Já si myslím, že tak půsta lidí jezdí na týden a to mi přijde málo. Vlastně to je odkázaní jsou na to, že si vlastně pronajmu tam auto a s tím pronajatým autem za 10 až 14 dní se dá projet víceméně ty největší zajímavosti s tím, že se nikam nespěchá, dá se udělat nějaký pěší výlet ještě. Stačí, když člověk jede s průvodcem, myslím jako s knižním průvodcem, nebo je dobré si tam přímo už najmout nějakého islandského průvodce, který člověku ukáže něco, co třeba na první pohled není vůbec vidět? To si myslím, že je naprosto zbytečný. Já jsem ani v téhle zemi tato služba určitě funguje, jsou tam cestovní kanceláře, nabízejí zájezdy, výlety, ale určitě není nezbytná. Tam vlastně okolo Islandu vede jedna okružní silnice, ale je to udělané tak fikaně, že spousta atrakcí je zrovna u té silnice. Takže většina lidí objede Island po téhle silnici a spousta atrakcí je dostupná autem přímo z téhle silnice. Že spousta věcí je přímo vidět, že ani nemusí rozumět mapě a prostě to nemůže minout. Tak teď se nám tady z obrazovky zmizel takový hezký ptáček, vy ho právě máte na tričku. Já jsem slíbila, že také ho představíme, protože už tedy jste si ho vybrali jako motiv svého oblečení, takže co je to zač? Je to papuchálk, taková islandská, se říct kachna. Ono to není kachna, on loví rybičky a prostě přiletá tam na léto a je takovým jakýmsi symbolem Islandu, i když možná trochu turistickým symbolem, že oni z toho udělali jako takový komerční tak, že vlastně ho prodávají jako suvenýry. Ale nicméně pták, to je hrozně sympatický, co moc nebojí, je opravdu fotogenický, takový elegant, černobílej ve fraku s červeným zobákem. Je možné se k němu nějak přiblížit, nebo je hodně plachý? Právě nejsou vůbec plachý, tohle je focený normálně třeba z metru jsem byl u něj a oni se tam takhle smějou na mě. Takže stejně jako Austrálie má třeba klokana nebo koalu, tak právě Islanďané mají tady z toho ptáka papuchál, jste říkal, že se jmenuje. Tak to je pro mě osobně novinka, toho jsem neznala. Každopádně Island jako takový je země, která určitě má co nabídnout a která spoustu lidí oslovuje. Kdybyste měl vybrat nějakou nejzajímavější vzpomínku, proč byste se na Island rád vrátil? Tak to je těžké. Já bych se tam vrátil celkově rád, hrozně moc. Už jenom se podívat na nějaké místa, kde jsem ještě nebyl. Když jsem tam byl takhle dlouho, tak jsem nenavštívil vůbec vnitrozemí, protože to je celou zimu zavřené, až se otvírá na léto. A když jsem tam byl poprvé v létě, tak jsem to tam nestihl, takže do toho vnitrozemí bych se třeba rád vrátil. A nebo právě ty oblasti, kam se tolik nejezdí, jako třeba ty západní fjordy, jsem si úplně zamiloval. Tak já vám přeju, aby se vám tohle všechno podařilo vyplnit, abyste se na Island vrátil ještě kolikrát budete chtít, aby nebyla žádná oblast uzavřená, aby tedy pro vás to bylo i geograficky nebo geologicky zajímavé. Sopky necháme tedy spát, necháme je u ledu, ať neotravují a nekomplikují ostatním lidem provoz. A vám děkuji moc za návštěvu, že jste přišel k nám do pořadu Travel Journal a budu se těšit, že třeba zase někdy přijdete nám povědět o nějaké další zajímavé destinaci. Já vám děkuji za pozvání. No a já se loučím i s vámi, milí diváci. Jsem ráda, že jste se dívali a budu se zase někdy těšit na viděnou.